Ahoj všichni, vítejte u dnešního videa. Jmenuji se Nicole a dnes vám budu vyprávět o reálném příběhu posedlé panenky Annabelle, která byla inspirací pro hned několik filmů. Můžete ji vidět ve filmech Annabelle, Annabelle 2 Zrození zla a Annabelle 3. Uvědomili jste si ale někdy, že jsou tyhle horory natočené na základě pravdivých událostí a prokletá panenka Annabelle doopravdy dodnes existuje? Pokud jste film ještě neviděli, můžu je jenom doporučit, i když přidám takové malé upozornění. Při sledováním podobných filmů a hororů se takovým věcem záměrně otvíráme. A pokud něco takového jako démoni a celkově nadpřirozeno existuje, máme větší pravděpodobnost, že se něco paranormálního stane zrovna nám. Ještě předtím, než začnu o Annabelle a jejím příběhu mluvit, nezapomeňte prosím kliknout na odběr mých videí a zapnout zvoneček, aby vám žádné moje další video neuteklo. A nezapomeňte mě ještě sledovat na Instagramu, kde se vždycky mezi prvními dozvíte, že vyšlo nové video. Tak a teď jdeme na to. Realita Annabelle se od filmu jak jinak než liší. Z filmu můžete Annabelle znát jako porcelánovou panenku, z které člověku už od pohledu naskakuje husí kůže. No, ve skutečnosti vypadá Annabelle trošku jinak. Do hororu ji chtěl režisér James Wan vyobrazit už od pohledu jako zlou bytost, ale reálně je to úplně obyčejná hadrová panenka. Jejíž příběh začal v roce 1970. Darem ji od své matky dostala 28-letá zdravotní sestřička Donna. Její matka panenku koupila v malém krámku s tím, že Donna vždycky milovala takové panenky a prakticky s nimi vyrůstala, takže chtěla své dceři dát další takovou do sbírky. Navíc podobné hadrové panenky s červenými vlasy a nosem ve tvaru trojúhelníku byly dříve hitem. Objevovaly se kromě jiného také v knihách pro děti. Co ale Donina maminka nevěděla, bylo, že to, co předává dceři s láskou, se brzy změní v noční můru, o které se budou točit filmy. Donna prý byla z panenky ze začátku nadšená a chovala se k ní prakticky jako k člověku, takže ji například brala i ke snídani. Brzy potom, co panenku obdržela, ale zjistila, že nebude úplně tak všechno v pořádku. Ona i její spolubydlící Angie si všimli, že se panenka sama pohybuje po pokoji, když se zrovna nedívají. Vždycky ji totiž našli na jiném místě, než na které ji předtím položili. A jasně, ze začátku tohle celé přemísťování panenky nebrali vážně. Kolikrát si prostě nemusíte pamatovat, že jste danou věc někam přemístili, nebo například mohla náhodou někam spadnout. Ale později panenka začala dokonce sama měnit pózy. Například se stalo, že měla z ničeho nic překřížené nohy, nebo to nějakou divnou shodou okolností vypadalo, jakože stojí nebo klečí. Jak už jsem ale říkala, byla to hadrová panenka. A tak se pózám divila i Donna. Prý potom s Angie zkoušeli panenku schválně dávat do takových póz, v kterých ji našli, a panenka tak nikdy sama nedržela. Kolikrát se jim prý stalo, že vyšli do bytu a našli panenku vykročenou, s tím, že to vypadalo, jako by se zastavila, když dívky zrovna otvíraly dveře. Vše se postupem času nějakým způsobem jako stupňovalo, dokud se panenka sama nezačala objevovat i v jiných pokojích po celém její bytě. Například se stalo, že Donna nechala panenku na gauči a když přišla z práce domů, panenku našla na posteli ve svém pokoji, od kterého ale byly zavřené dveře. No, každopádně Donin kamarád Lou neměl z panenky už od začátku dobrý pocit a tak oběma ženám poradil, aby se jí co nejrychleji zbavili. To ale Donna nechtěla udělat, protože samozřejmě to byl dárek od maminky a měla k němu nějaké jako citové pouto. V jednu chvíli prý zkusila vzít Annabelle k sobě ke stolu. Posadila ji na židli a sedla si naproti ní ze snídaní. A ve chvíli, kdy se pustila do jídla, si všimla něčeho, co by pravděpodobně ani vidět nechtěla. Viděla, jak se panence zvedly ruce, jako by levitovaly, a položili se na stůl. To ale nebyla jediná podivná věc, která se s panenkou děla. Zanedlouho totiž obě ženy začaly nacházet po bytě kusy pergamenu, kdy byl vzkaz pomostemi nebo pomoste Luovi. A jo, tomu Luovi.
Vzkazy byly napsané jakoby dětskou rukou a voskovkami. A tady je důležité říct, že Donna ani Angie nikdy doma pergamen a voskovky neměli. V tuhle chvíli obě ženy napadlo, že si z nich pravděpodobně někdo prostě jenom dělá srandu a vkrádá se jim do bytu a panenku záměrně hýbe. A tak zkoušeli například zabarikádovat dveře nebo dávali ke dveřím pásku, aby zjistili, jestli jimi někdo nemůže vcházet, tak páska by potom byla přetrhnutá. Na nic ale nepřišli. Jednoho dne dokonce dívky našly stopy krve na panenčiných rukách a hrudi a tak je konečně napadlo, že je nejvyšší čas na to zavolat médium. Během seance médium prý dostalo vzkaz od panenky, která tvrdila, že je v ní uvězněný duch malé holčičky Annabel Higginsové, která zemřela v 7 letech. Je spousta příběhů o tom, jestli Annabel Higginsová doopravdy existovala nebo ne, ale médium, které u Donny a Angie bylo, říkalo, že tento příběh je 100% pravdivý a že tělo 7leté dívky jménem Annabel mělo být dokonce nalezené na místě, na kterém se později postavily byty, kde právě Donna a Angie bydleli. Annabel prý přes médium řekla, že se díky ženám cítí milovaná a navíc má na to místo pěkné vzpomínky ze života a že se omlouvá, jestli dívky vylekala. Prý to rozhodně nebylo v jejím záměru. Celá seance byla zakončená chvílí, kdy se Annabel zeptala, jestli může zůstat dále v panence a obývat jí. No a obě ženy souhlasily, protože se prostě v tu chvíli cítili blbě za ducha malé 7leté holčičky. Kamarád Lou, o kterém tady už několikrát byla řeč, toto celé ale neschvaloval a říkal, že si nemyslí, že má Annabel dobré úmysly. No, jednoho dne Lou spal u Donny a Angie na gauči, když v tom se trhnutím probudil. Donna a Angie se ho ptali, co se jako stalo a on se celý spocený otíral a řekl jim, že se mu zdálo, že po něm lezla Annabel a začala ho škrtit. V tu chvíli mu Annabel opravdu seděla na gauči u nohou a tak jí Lou vzal a se slovy, že je to jenom blbá panenka, která nikomu neublíží, ji hodil na zem. V tu chvíli prý zažil neuvěřitelnou bolest na jeho hrudi a tam se objevilo 7 řezných ran. Ty vypadaly, jako by ho někdo škrábnul dlouhými drápy. Ty ale z ničeho nic jako lusknutím prstu zmizely a jizvy po ránách se vypařily do 2 dnů. Po tomhle incidentu bylo všem jasné, že to, s čím mají tu čest, nejspíš nebude 7letá holčička jménem Annabel. A tak se Donna rozhodla, že bude víc než na místě zavolat kněze. Ten nelenil a kontaktoval Eda a Lorraine Warrenovi, což byli a i teď po smrti pořád jsou takové pomyslné ikony, co se týká řešení nadpřirozených jevů. Dokonce v té době vedli takovou asociaci pro vyšetřování paranormálních aktivit. Pokud vás přímo o nich zajímá víc, mám tu mimochodem přímo na tohle téma Warrenu video, tak se nezapomeňte podívat. No, každopádně, když Ed a Lorraine zavolali Donně, jestli se na panenku nemůžou přijet podívat, tak samozřejmě souhlasila. I hned, když manželé panenku viděli, jim bylo jasné, že to nebude jen tak. Od první chvíle byli prý přesvědčeni, že v panenci je skrytý démon, který se v ní drží proto, že hledá oběť, kterou by mohl posednout. Podle nich totiž věc jako taková nemůže být posednutá nějakým obyčejným duchem a proto je jasné, že je Annabel řízená něčím vyšším a v tu chvíli už tak mocným, že by trvalo jen pár týdnů, než by démon dokončil svůj úkol a Donnu, Angie nebo Lua posedl. No a tak se přistoupilo k exorcismu na panence přímo v bytě a Warrenovi se potom a po nějaké konzultaci s Donnou rozhodli, že panenku odvezou k sobě, což se ale samozřejmě démonovi vůbec nelíbilo. Při jízdě domů se prý Warrenům rozbilo auto a měli problém s brzdami do té doby, než panenku nepokropili svěcenou vodou. Co se ale jinak týká toho jména, i když se nevěří, že v panence doopravdy je holčička Annabel, pořád se jí říká původním jménem. No, každopádně, když Annabel Warrenovi dovezli do svého okultního muzea, Eddie dal na židli, přivázal ji lanem a napsal na ní vzkaz, aby na ní nikdo nesahal. Tenhle příběh o Annabel a celkově o manželech Warrenových byl ale hodně kontroverzní po celém světě. A tak se prý sjížděli faráři a knězové ve velkém a snažili se přijít na to, jestli je panenka opravdu posedla. Jednoho dne prý přijel kněz, který byl kamarádem Lorraine a Eda.
Šel k Warrenům na čaj, aby jim rovnou ukázal své nové auto a v průběhu konverzace se tak nějak jako zeptal, jestli může teda vidět tu známou panenku, která je schopná fyzicky ublížit člověku. Kněz prý ale z ničeho nic panenku vzal a řekl jí, že Bůh je silnější než jakékoliv zlo na zemi a hodil jí na podlahu. To samozřejmě vyděsilo Eda a řekl knězovi, že to neměl dělat. Ten se prý ohrazoval tím, že Bůh je silnější než ďábel a v tom se na něj Ed podíval a říká, ano, Bůh je sice silnější než ďábel, ale člověk není. Kněz si ale svoje nevhodné chování nenechal vymluvit. Nasedl do auta a odjel. Lorraine ho prý z domu vyprovodila s tím, že ať je po cestě raději opatrnější, že neví, s čím si zahrává a ať jí dá vědět, až dorazí, aby věděla, že je v pořádku. No, kněz ten večer domů opravdu nedorazil. O týden později zazvonil u Warrenu telefon a volal plačící kněz. Když se Ed zeptal, co se děje, kněz odpověděl, že ho měl poslechnout. Naštěstí tedy tehdy přežil, ale bylo to o fous, protože šlo o těžkou nehodu a později sám kněz řekl Warrenovým, že je přesvědčený, že je to kvůli tomu, že si dobíral Annabelle, protože mu z ničeho nic přestali jít brzdy v autě a předtím, než se ta nehoda stala, se prý kněz podíval do zrcátka a v něm neviděl nic jiného než panenčin obličej. Annabelle pokračovala se svými přesuny a dokonce prý levitovala na židli v Edově pracovně. A tak Warrenovi zavolali exorcistu. Od té doby je panenka uzavřená ve velkém skleněném boxu, který se nesmí otvírat. Box je obklopený takovými dřevěnými rámy, které jsou prý nasáklé svěcenou vodou a jsou na něm 3 kříže. Dokonce je na dvířkách od boxu také tarotová karta, která má prý sloužit k určité ochraně, ale úplně přesně se neví, koho a proč ji tam tenkrát napadlo dát. Dokonce jsou na několika stranách krabice vepsané modlitby, jako extra ochrana před zlem, které Annabelle ovládá. Když byla ještě Lorraine Warrenová naživu, říkala, že ani nedoporučuje se na panenku moc dlouho koukat, protože to už ublížilo hodně lidem a že je v celé jejich okultním muzeu panenka věcí, které se ona sama bojí nejvíc. Jinak je vám asi jasné, že v tomto okultním muzeu není jenom Annabelle. Je tam velká spousta údajně prokletých věcí a Ed a Lorraine se rozhodli tyto věci jakoby střežit. Na otázky, proč ty zlé duchy v posednutých věcech nechávají, odpovídali tak, že je pořád lepší vědět, že jsou démoni v nějaké věci, kterou potom můžou někde fyzicky zamknout, než je vypustit do světa a potom vlastně nevědět, co dalšího můžou udělat. Takže často chodí do muzea faráři, kteří se snaží celé místo očišťovat a udržovat zlé duchy tam, kde jsou, aby nemohli nikomu dalšímu ublížit. Dokonce ke skleněnému boxu s Annabelle chodí kněz každý týden. Prý se dokonce stalo, že do okultního muzea přišel návštěvník, který klepal na sklo a vyzýval Annabelle k tomu, aby se předvedla a dokázala, že je doopravdy posednutá tak, že ho poškrábe. Ed tedy vyvedl chlapce i s přítelkyní z muzea a oni se vydali na motorce na cestu domů. Po cestě se oba prý panence smáli tak dlouho, dokud muž nestratil kontrolu nad motorkou a nenarazili do stromu. I když žena přežila, její přítel, který ťukal Annabelle na sklo, takové štěstí neměl a na místě zemřel. Kvůli takovým případům jste předtím, než se muzeum veřejnosti uzavřelo, bývali upozornění, že máte vejít pozitivně naladění a představovat si, že jste obklopeni bílým světlem. Dokonce se stávalo i to, že návštěvníkům kněz před vstupem dával požehnání. Navíc se lidé nesměli ničeho dotýkat, protože prý hrozilo, že se zlá síla z posednuté věci přesune na toho daného člověka a přinese mu přinejmenším smůlu. Já se ještě chvíli vrátím k tomu filmu, který se točí kolem toho, že se holčička vtělila do panenky, protože si to vymodlili rodiče, kteří ztratili svou dceru. A tak se vlastně obrátili k ďáblovi. Spoustu lidí, kteří na takové věci věří, varují před podobnými stresovými situacemi. Prý v těch nejhorších chvílích, jako jsou úmrtí a těžké nemoci našich blízkých, můžeme cítit pokušení a chtít nějakým způsobem pomoci. Tím pádem můžeme zkoušet různé rituály, které můžou vést k zaprodání duše ďáblu, například za uzdravení někoho blízkého.
To, co ale tenhle film přináší za poučení, je to, že i když si myslíte, že děláte vlastně něco dobrého pro někoho druhého a třeba mu tím zachraňujete život, paktování se zlými silami nikdy nepřinese nic pozitivního a vždycky se to obrátí proti vám. A tady je důležité myslet i na to, jak v těch těžkých životních situacích mluvíme a formulujeme věci, kterých by se mohly nějaké zlé síly chytit a my je tím tak vlastně přivítali ve svém životě. To stejné například platí i pro hry jako Ouija board. Když takové hry na styl vyvolávání duchů hrajete, sice na to nemusíte věřit a berete to ze srandy, ale prý formulací slov se tomu prostě vystavujete a můžete si do života přitáhnout něco, co tam vážně mít nechcete. A podle Tonyho Sperry, zetě Eda a Lorraine Warrenových, nechcete nějaké zlé entitě otevřít dveře, protože potom už se hodně těžko zavírají. Já osobně musím říct, že příběhy vyšetřované Edem a Lorraine Warrenovými mě nenechávají jenom tak chladnou. Už jenom kvůli klipům z reálných případů exorcismu, které poskytl jejich zeť Tony Spera. Tyto klipy najdete například u Hayley Reese. Odkaz na její video s klipy dám dolů do popisku videa. Pokud to ale nechcete z nějakého důvodu vidět, jen řeknu, že je tam vyobrazen průběh exorcismu Morise, který byl taky ve filmech V zajetí démonů a Sestra. Například jsou tam věci, jako kdy muž sliní a jak sliny dopadnou na jeho bílé tričko, tak se změní v krev, nebo například muž odpovídá knězi na otázky ohledně toho, kým a kolika entitami je posednutý a oči se mu vyvrátí a jde mu jako kdyby vidět jenom bělmo. Já osobně jsem přesvědčená o tom, že tyhle scény nejsou nahrané, protože nejsou nějak známé a byly publikovány až teď po XY letech od pořízení. Takže mi přijde nepravděpodobné, že by je někdo dělal kvůli zisku nebo senzacechtivosti. I když se film Annabelle od reality hodně liší, Lorraine Warrenová a zeď Tony Spera řekli, že jim to nevadí, že tak jako tak film slouží k tomu, aby seznámil veřejnost s reálnou hrozbou. Prý je ale třeba nebýt až přehnaně negativní a uvědomit si, že když existuje zlo a démoni, existuje i dobro a Bůh. Prý dokonce řešili jeden pěkný případ, kdy voják, který padl ve válce, přišel navštívit svou rodinu. Hlavní ale je, abychom duchy nenaháněli sami od sebe a neotvírali jim ty pomyslné dveře. Zemřelí by totiž měli zůstat tam, kde jsou. I když je to těžké, mají proto svoje důvody. To je předpokládám pro dnešek vše. Já si moc ráda vyslechnu vaše názory na Annabelle a celkově tohle téma nadpřirozena. Pokud vás paranormální jevy baví, budu taky moc ráda za tipy na další videa. Jinak jste si asi mohli všimnout, že teď vydávám trochu častěji. Nově se můžete na videa těšit každé úterý a pátek v 15:30. Tak jo, mějte se krásně a uvidíme se v dalším videu. Ahoj!